Sára Kocerová, 112, Jurina Wilberg, 96, Diana Jarabová, 59, Anna Kuškian, 46, Renata Černauské. We have seen amazing overall women bikini category. You're making the stage. Tak, toto byla tedy pětice šampionek svých kategorií. Už brzy se dozvíme, která z nich ovládne. The overall women's bikini champion is Diana Jarabová from Slovakia. Slovenská šampionka. A věřím, že také bude velmi ráda vzpomínat na tento ročník Diamond Cupu v Praze.